Povídání o rostlinách a o včelách. Dymnívka dutá. Dymnívka dutá patří mezi jedovaté rostliny, která má však i léčivé účinky. Drogou je hlíza, která se sbírá v době vegetačního klidu. Dymnívka dutá je zároveň výbornou nektarodárnou a pilodárnou rostlinou. Nektar se hromadí v ostruze květu. Vzhledem k tomu, že dymnívky rozkvětají hromadně, je snůžka z jejich květů významnou podněcovací snůžkou pro včely.